Čus, mám tu pro vás recenzi k Reality Ferret Pro. Ukážu vám, jak to funguje na obyčejném Android telefonu za pár tisíc. Porovnáme to s počítačem a popíšu vám svoje zkušenosti po pár dnech skenování v různých podmínkách. Tak se podíváme na obsah balení. Co tady máme? Součástí balení jsou komplet kabely pro propojení s telefonem, počítačem anebo s Wi-Fi modulem. Podíváme se, jak to celé poskládá dohromady. Se na to koukneme, jak to vůbec vypadá. Tam teda vůbec něco uvidíte. Je tam stojánek, Wi-Fi modul, teda v té Pro verzi. V těch nižších verzích nemáte Wi-Fi modul, ale je tam omezenější konektivita. Kabel USB 3 už mám v kompu. Je i dost dlouhej, takže jako dá se s tím pracovat. Světlo s tím půjdem. Jsou to dobrý pucle. Wi-Fi si šroubuju trochu nakřivo, že mi v tom pak drží líp telefon. To bude vidět. Vždycky utáhnu takhle. Tak mi o to opřeji telefon a nemá tendenci tolik vypadnout. Kabel k telefonu nepoužívám, protože po připojení k telefonu to nějak moc nefunguje, ale k tomu se ještě dostaneme. Je tady sada těch puntíků pro skenování v režimu pro puntíky nebo body. Srdka aktivuje. Teďka to nejdůležitější. Takhle to vypadá kompletně. S mým obyčejným Android telefonem, který má jenom USB 2, ale k tomu se ještě dostaneme. Co tam je za problém? K Wi-Fi připojení bych řekl akorát to, že jakmile to máte nastavený na automatické připojení, tak se mi to na poprvé většinou nepřipojilo té aplikaci, takže bylo nutné se vždycky manuálně odpojit a znova připojit, takže se automaticky nepřipojuju a vždycky to chce počkat vlastně, než tady ta Wi-Fi zmodrá, a když je modrý, tak už je normálně pak viditelná. Zeleným asi teprve bootuje nebo startuje a pak přejde do modrý. Jakmile zmodrá, tak pak už se dá najít v telefonu po manuálním připojení, pak dá normálně s aplikací fungovat. I když to není kdo ví jaká rychlost, je to takový zasekaný a chce to hodně trpělivosti při tom skenování s tím telefonem, ale dá se to. Uvidíte výsledky. No, jako už to je vlastně modrý a teďka už bych to našel i v telefonu. Tak se normálně manuálně připojím, otevřu aplikaci a v té už to je normálně propojený.
můžu začít skenovat pod nějakým nastavením. Ale o tom to teďka není. To by bylo asi všechno k balení. Má to docela pěknou bedínku. Ještě je tady nějaký USB adaptér a USB-C na klasický USB-čko. To bychom měli zatím všechno v balení a teďka se podíváme, jaký skeny z toho lezou, a máme natočený video o skenování této stěny, která mi přišla zajímavá. Tak tady vidíte průběh jednoho z mých prvních venkovních skenování v opuštěné budově, kde mi přišla nejzajímavější právě tahle oupaná zeď. V tu dobu tam byly celkem ideální podmínky a výsledný sken vyšel dobře. Skenování probíhalo v nastavení objektu na large. Funkce zaměření byla nastavená na texturu pod metodou fast a s barevnou texturou. Zabralo mi to něco kolem 3-4 hodin a tady vidíte výsledek. Další zajímavý sken se mi povedl pořídit na parkovišti u lesa na kraji Brd, kde jsem se pokusil naskenovat co největší plochu zdejší prodejny občerstvení. Zatím je to jedna z největších ploch, co jsem skenoval, a taky druhý den mě pěkně chytly záda. Potom se mi povedla zachytit lavička v lese, a nebo jsem zkoušel skenovat strom. Málem bych zapomněl na sken elektrické jednokolky kamaráda, který probíhalo venku za celkem slunečného počasí. Zabralo to něco kolem hodiny, byla to jen taková rychlovka. A teď něco ke skenování uvnitř. Při vnitřním skenování záleží hodně na světelných podmínkách a je důležitý dostatek vyrovnaného světla kolem skenovaného objektu s minimem stínů, a pokud chcete docílit vysoké kvality modelu, tak jsou tyhle podmínky celkem zásadní. Já první skeny dělal skoro ve tmě nebo s lampičkou v ruce, takže moje skeny dopadly následovně, nebo aspoň jedny z těch prvních. Chystám se vytvořit osvětlení přímo pro Ferret, ale to ještě budu modelovat, takže se můžete těšit možná v dalším videu. Ani sken mojí jednokolky neprobíhal v ideálním světle, plus má celkem lesklý povrch, což celkem dost zkresluje, takže to dopadlo asi následovně. Jedna zajímavost je, že se mohu se skenerem na telefonu spojit pouze přes Wi-Fi, protože můj telefon podporuje pouze USB 2. Kdy při pokusu o USB připojení aplikace spadne, tak jsem rád, že mám pro verzi s Wi-Fi modulem. Proč si pořídit 3D skener? K čemu mi bude? Já si myslím, že je to dobrý nástroj pro kreativce, kteří se věnují 3D tisku, tvorbě her nebo obecně nějaké digitální tvorbě. Skener se hodí třeba v případě, kdy potřebujete na 3D tiskárně vytvořit kopii nebo protikus nějakého specifického tvaru. Další příklad by mohla být tvorba vlastních doplňků, třeba na dopravní prostředek od auta přes koloběžku, jednokolku, one wheel, e-skate až po trakař. Pro mě je to celkem užitečná hračka. Pokud jste se ve videu dozvěděli něco užitečného nebo vám něco chybí, tak budu rád za zpětnou vazbu, lajky, odběry a další motivaci k tvorbě. Tak čus u dalšího videa.